Ну, поэтому мы сможем Вот. То есть и... Да, с теплой. Да, как оплата? Моего. Моего. А вы что, вы как-то экспедировали? Jo, to je to, co jsem říkal. Tak se umíme, ty dva akordy, ne? Já vám říkal, tak nám říkáš co? Když se to byste ujít. Maličká se dáš? Maličká se. Budeš improvizovat. Vytáhne ten. Mašínka. Ostrý. Mě ještě více? Jo. Vytáhneme kabelky. Ty umíš na gitaru. Ty umíš na gitaru. No. Já hraju na levo. Pro mě tady gitara. Aha. Počkej, to je... Kazalat jasný. 4-4? No, hoď si to. No, to je basa. Basa, to je poslá. To je Jolanka. Jo, to je přesně to. Pichni to tam. To je druhé? Za tebou, Matouši. Aha. Jeď, jeď, jeď. Matouš tam vyjde, že my tu nemá zastrčky, ne? To je blázný. A co to je taky, Matouš? Už se nevrátí. Polež tam pivo, kurva. Máš kabel? Je to? To už umalím na kabelku. No, no, jestli je to tak. Co? Jo, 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 Je to ten nájemní kabel. Chtěl jsem nějaký nájemní kabel. Kdyby to bylo aspoň, já nevím, elektrikářskou vzal. Jo, to má vodu. Kouřem, chlastem, vej? Já nevím, zase viděla, jakože koukáš kýtu. Ty máš pokud. Já bych si dělal to, co? Harmonika? Ty jsi fotka.